Čaute lidi, já jsem Despro a vítám vás u našeho nového kanálu. Čaute lidi, já jsem Despro a vítám vás u našeho nového kanálu. Kdo už někdy slyšel tady tuhle hlášku, tak určitě ví, že tady tohle je video, které natáčím přesně 10 let potom, kdy jsem vydal uvítací video, že začínáme natáčet na YouTube. Původně teda jsme chtěli úplně jiný projekt rozjet, chtěli jsme rozjet projekt, který se měl jmenovat Benzy Games, ale to je na trošku delší debatu. No a co k tomu říct? Dnešek je přesně 10 let od vydání mého prvního videa, začínáme. Samozřejmě nebudu takhle dělat videa, že je to 10 let potom, co jsem vydal druhé video, 10 let potom, co jsem vydal třetí video a takhle, to určitě ne. Jenom jsem chtěl vydat na kanál takovéhle ikonické video, aby to tady bylo. A k tomu takové ikonické datum 19.10.2013 a dneska je 19.10.2023. Chtěl jsem tohle video původně natáčet na Gymteamu, protože to původní video začínáme bylo natáčeno na Gymteamu, což byl jeden takový server, pokud si někdo z vás tady, co se kouká, tak pamatuje. Byl to docela dobrý server, hodně lidí na ně nadávalo později, poněvadž tam bylo hodně hackerů a tak, ale myslím si, že v tom roce 2013, 12, 13, 14, 15 se to ještě tak nějak hrát dalo a do takového toho roku 16 jsem tam hrál docela aktivně. Pak jsme tam přestali hrát a začali jsme hrát spíš na SGčkách, poněvadž ten se docela více rozjel podle mě. No a od nějakých těch hackerů, tak samozřejmě na těch serverech hrajeme méně a méně a spíš více se snažíme chodit na takové ty servery jako Jerry Harry, což na kterém jsem teďka právě teď, protože mi přišel takový nejvíc podobný tomu Game Teamu. Je to takové podobné rozvržení toho lobíčka, v pozadí parkour, kreativ tam byl taky, co si pamatuju a tak no. Nebude tohle to nějak dlouhé video, chtěl jsem opravdu zatím jenom tak dát na kanál takovou skobu v rámci, nebo spíš v podobě videa, ve kterém vám jenom oznámím, že je to 10 let a rozhodně to není dneska konec. Můžete se těšit na daleko více videí nějakých speciálních, ale opravdu, jelikož se YouTube nevěnuju na 100%, tak toho času je opravdu málo. A aby se tomu člověk aby do toho člověk dal něco víc, tak k tomu potřebuje trochu více času. To určitě hodně z vás třeba mohlo vidět v Herobrineovi. Možná někteří ne, ale věřte mi, že opravdu jsme se snažili, abychom natočili smysluplný Minecraft film, plný zábavy, odpovědí na to, co se stalo a to. A hlavně jsme se toho chtěli zbavit, abychom neměli nějaké zbytečné resty na kanále. Takže jo, to, co jsem říkal ve videu začínáme, tak si myslím, že jsem za těch 10 let nějakým způsobem splnil. Je pravda, teďka už moc nenatáčím z Minecraftu nějaké klasické videa, většinou natáčíme, když už tam Minecraft filmy a takové ty nějaké klasické videa Minecraft map nebo tak, už moc neděláme. Ale můžete se do budoucna těšit na nějaké videa, které si myslím, že budou stát za to a které si užijeme jak my, tak i vy diváci. Takže jo, děkuji, že jste tady se mnou. Ještě jednou vám teda děkuji za těch 10 prožitých let na YouTube a za dalších 10 let se vidíme v pozadí krásných zpracovaných videí a nekorektního našeho humoru. Mějte se hezky a ahoj!